Prachopok. A s sebou máme padáky, takže plánujeme dolů přeskok. Sluní. Tady vidíte krásný výhled. Slanovky. Paraglidingový tým hledá místo startu. Jestli mezi lanovkama, nebo trošku tady výš. Prohledávají terén. Ještě nejlepší místo. Tady na začátku sjezdovky, kde jsme vyjížděli, ale tam není moc místa, tak možná to dáme až tady na tu další loupu. Nebo 2 km vzdálené. Plácek je překrásný, počasí super. Mraky jak rád. Paráky nám tady zůstaly, takže můžeme letět. Tak začínáme rozpalovat náčiní. První tandemový padák. A hned vedle nás je broň. To je krásné místečko. Se bude pěkně startovat. Trochu bere. Tak jde. Ne. Nahoru, utíkej. Wow. Luxus. Dobře. Už si to pěkně bere nahoru.
jdeme na to. Jdeme na start. Super. Perfekt, podmínky. Proděla už někde letí. To je tamhle nad náma. Tamhle nad náma. Taky hezky. Jak to pípá, to znamená, že stoupáme. Ty to nese pěkně teda. Pípá dobrý stoupa. Hezky, pěkně, čau čau. Ahoj Robert. It's a pity you're not here. Čau čau.
krkolomnej trochu. Měli jsme co dělat, abychom to udrželi. Pěkně jsme se proběhli. To byl pořádný adrenalin. Pak nás to hnalo furt dolů, teda, takže jsme si moc nezalítali, ale udělali jsme si ještě houpačku na přistávací drahou, takže jsme se pěkně pohoupali. V pohodě jsme přistáli, bez problémů. Na všechny čtyři. Tady už sklízíme. Padáme pomalu a teď jde broňa na přistání. Satela před náma, přistává po nás a hned za ní jeden velký kopec, chopok, odkud jsme startovali. Tak, 2000 výškových metrů, teď jsme zhruba 900. Tak, a broňa jde na přistání. Držíme jí palce. Vysoký stromy hnedka kolem. Zpátky baráky, počkáme na zbytek výpravy.